Hledáte-li klidné bydlení v centru historického města, tak jste na takové právě narazili. Vítejte v Písku, městě na řece Otavě, které je ideální pro jednotlivce, páry i rodiny. Synonymem pro Písek je kulturní město. Všichni si zde totiž opravdu přijdou na své. Příznivci dramatu si užijí představení hraná v divadle Fráni Šrámka, kdežto milovníci hudby se mohou odvázat na akcích pořádaných v kulturním domě. A pokud naopak preferujete klidný pobyt v přírodě, můžete si vychutnat spoustu turistiky a cyklistiky díky mnoha značeným trasám. Nejenom, že zde najdete řadu sportovních areálů, například plavecký, zimní stadion nebo tenisové kurty, ale vašim dětem se dostane vynikajícího vzdělání díky bohaté nabídce základních a středních škol. A díky bezkonkurenční lokalitě budete mít všechno na dosah ruky. Byt si bezesporu i hned zamilujete. Díky jeho dispozici je naprosto nenáročný na údržbu. Nabízí naprosto unikátní výhledy a na rozlehlém balkoně si můžete vychutnat dlouhé pohodové chvíle. Bydlet se vám pak bude o to lépe a klidněji, protože součástí prodeje jsou i 3 krytá garážová stání. Chystáte se prodávat svou nemovitost? Zavolejte mi. Jmenuji se Jindřich Svačina a jsem tu pro vás.